To si musí zeptat, hele Václava, já nevím, já nesedím v tom jeho autě. Na Videonovinky jste přispěli zejména vy, fanoušci rally. Děkujeme vám a také dalším partnerům, kteří nás podpořili. Honza zabral na začátku trošku víc, tak jsme zaspali asi ten koráp, ale budeme se snažit dál, zatím tam ještě nějaký náskok máme a budeme bojovat, ale jede se prostě doraz. Tohle byla jen malá ukázka toho, co dál můžete vidět v plné verzi videonovinek na herohero.co/videonovinky. Tak si nás předplaťte, budeme moc rádi.